Ahoj diváci. Hej! Přestaň, polož to. Ta těžba je nelegální. Vy přejdete a tím to začne. Nemáte kolo, nemáte vozík, nemáte koloběžku. Jo, nic. To je nějak netradičně dneska. No, statický, že jo? Nuda. Nebude, nebojte se. Téma kůrovec. Na toto téma mohu říct pouze to, že tomu nerozumím. No tak o tom kůrovci teď diskutujeme s mojí ženou asi půl hodiny, ale ke konkrétnímu závěru jsme nedošli. Trošku se spíš kloníme k tomu názoru, že je to trošku malý území, ta Šumava, aby se přenechala jenom přírodě samotný, protože člověk neví, jak to potom dopadne. Musíte počítat s erozí, musíte počítat s náletovýma stranama, se všem musíte počítat, s velkou vodou, že to spláchne, jo, to prostě není jednoduchý, že tam lítne semínko a vyrazte za 50 let strom. Já považuji tu strategii v těch vyšších polohách Šumavy, jak si nezasahovat proti kůrovci, za jednoznačně správnou. A to bych řekl, že v těch ekologických kauzách je spíš, který jsem sledoval, je spíš výjimečný, protože velmi často o těch věcech spíš pochybuju, nejsem si jistý, mám pochopení pro obě dvě strany, ale tady mi to přijde docela jednoznačné. Jsem začal před 2 rokama fotit houby. Když se vykácí les, kde rostou vzácné houby, tak ty houby tam přestanou růst. Si říkám, tak budu doma sedět na zadku a budu si o tom něco myslet. Když mě to zajímá, tak radši pojedu tam, že jo, a nějakou svoji představu si udělám. Jsem rozčulená. My jsme sem přijeli bránit zákon. Protože tady probíhá nelegální těžba dřeva. My jsme tady přijeli proto, aby jsme viděli, jaká je skutečná situace, protože v novinách se o tomhle celém píše strašně bipolární. Dřevodobci většinou nadávají a sednou si taky. Tak se pak spolu bavíme, dokud nepřijde policie, a s tou se taky bavíme. To je taková diskuzní blokáda. Odpovídání na otázky, kolik za to bereme. No, tak dostaneme chleba ráno, dostaneme nějaký jabko. Máme střechu nad hlavou. Nikdo nedělá žádné holiny, víte, jděte se podívat na ten ptačí potok, nebo na ztracenou, jo. To jsou solitéry, které jsou vybrané, které jsou nalítané, jo. A dokonce má někdo dokument, že duha značila stromy zdravé. Takže tam nejsou žádné holiny. Ne, žádné holiny, pozor. Žádné holiny. Ne. To jsou jenom jednotlivé stromy, pečlivě vybrané, myslíte? Je okruh 6-7 stromů, zase je okruh 12 stromů, jasně. Zase 3-4 stromy. To nejsou žádné holiny, jo. Aha. Čili se tam vůbec nekácí takhle intenzivně, to jsou ne, to není pravda. To bylo vybráno 3 nebo 4 tisíce stromů, jo. Ale ty jsou na tak obrovském place. Jo, že to není žádná holina. Vy jste se tam byl podívat? Já jsem tam byl předevčírem. A to je tak 9. srpna. Ano. Těžaři a místní lidi, že nemají informace, že pořád mají špatné informace, že jsou a že nejsou v právu a z toho důvodu buď to říkají věci, co nejsou pravda, třeba, že to je hospodářský les, většina těchto kácli si myslí, že to je hospodářský les, že to není národní park. Totiž to nemám já z hlavy, jo, takhle to vybadali vědci. Ti, kteří bojují. Vědci, prosím vás? No, Just, jak se jmenuje ten profesor? To není vědci, ale to je jedno, prostě to jsou odborní věci. Kde je smrk, tam je i kůrovec. Kůrovec je přirozenou součástí smrkových lesů, všude na světě. Když člověk přijde do přirozeného smrkového lesa ve Skandinávii, nebo kdekoliv jinde, že jo, tam zřetelně vidí, že taková čtvrtina, třetina stromů jsou suché. Pan Just klidně řekne, to je odborník, je to pan docent, jo, a ten řekne, v každém jiném hospodářském lese je kůrovec škůdce, ale tady je porodník, jo, tak ať se... Ta kalamita v jádrovém území Národního parku je věc,
s kterou se počítá a která je dokonce příznivá, protože kalamita je formou, jak se příroda obnovuje, jak tam ty přírodní procesy bez zásahu člověka probíhají. A to je smyslem Národního parku. Zatímco kalamita v hospodářském lese je katastrofa. Tisícileté kalamity kůrovcové neexistují. Kůrovcové kalamity byly, jsou a budou. Vyvíjejí se z jakéhosi základního stavu populace kůrovce, gradují a v určitém okamžiku se zlomí a kůrovcová kalamita přestane. Ta situace nastává v současné době na Šumavě taky. Kůrovec, ten nesežere jenom starý stromy, jak oni říkají, od 80 let vejš. Jděte se projít a máte malý stromky sežraný, protože ten kůrovec, když má hlad, tak jde i na ty malý stromky. Já chápu, že to na většinu Středoevropanů, kteří jsou zvyklí na ten uspořádaný hospodářský les, že to pro ně je velmi frustrující. Ale nutno si uvědomit, že během několika let ta torza těch dospělých stromů prakticky odumřou a spadnou. A máte tam novou generaci lesa, která se velmi rychle a vehementně dere na světlo a prostě začíná růst. A já si myslím, že to patří k obrazu lesa, akorát jsme tento obraz během posledních několika set let zapomněli. Jsem tady od samého začátku blokády, od toho 15. července, vlastně, kdy to vypuklo oficiálně a s několika jako pár denními přestávkami. Vlastně až do konce to chci zůstat. No. Jako oni těch jednorázových pod přece spotřebovali strašně moc, ne? To jako v rámci úsporných opatření bych si nosil já jedný tisí kovový. Bych si jenom sám jako sepnul. Jako jak poznat dobrého ekologa, že fakt nosí vlastně put. Ano. Však povinná výbava, ty jo, příště. Dýchnout, a takový ty náustky, které se dávají do toho dýchacího přístroje. No my jsme se je schovávali a pak jsme se tam půjčovali, kdyby každý jistě stejný. Jako. Je, my zase hroznou srandu, ale fakt jsme se to půjčovali. Tady je právě podle mě podstatné, že se spojili lidi, kteří vlastně do toho šli jakoby z pohledu přírody, z pohledu prostě evidentního nedodržování zákona prostě ze strany parku, z pohledu toho, že se opravdu kácí v cenné lokalitě, a do toho přijala spousta lidí, které právě jakoby zajímají ten širší celek. Ty už to mají definitivu. Jako. Na furt tam byly spíš ti předchozí, ti tam byly týden. Jako na té plošině. No. Střed celého toho území, takže centrální šutr, ten šutr je tam prostě vidět. Teď je tam poměrně dost rozkácených lokalit. Zbytečné po těch let nedávno. Zbytečné pásky. Jste si to nečetli? No jo, četli. A byli tři policajti a vlastně my dva, tak jsme se bavili a teď já na to jednoho policajta furt tak koukám, že je mi nějaký povědomý a najednou jsem se ho prostě zeptal, jestli mi náhodou z Rokyca, sem. Jste mi náhodou psovod, tak jsem. No ale už to bylo jasný. Takže já jsem se u vás přece byl, ne, jako s mým Raganem, a že jo, jasně, už vím, jo, čau, nazdar, jo. Kačka. Jo. Mě říkal právě, Jára tam byl, jako když já jsem tam přišla, on se tak jako po minutě na mě otočil a říkal, ty vole, to už s ním tyká, že to nějaký rychlý, ty vole. Bylo to tam obvidí, když jsem domluvila random, tam byla nějaká ta policistka, prej. A vy budete tady, a kdy máte službu příští týden, pondělí, úterý, středa? Robin. Jo, Robin si to domluvila. Rovnou prostě domluvíte. Policie to mě vytřištěl oči, jako, jste už domluváte rande, jako. Ta blondýna. No, ale ty policistky byly přístupní, jako tam, jo. No. A diví se. Ale musel se mať puta, ale jakože sami byli iniciativné. Na straně rebelů je něco, co bych nazval prostě určitý typ humoru a nadhledu a sebereflexe, což předpokládám, že na straně těch dřevařů a kmotrů a těch technokratů prostě ta sebereflexe prostě chronicky chybí. Se konala velmi podobná blokáda u Plešného jezera. A tam se tehdy aktivistům podařilo tomu kácení zabránit. A když se tam dneska přijdu podívat, tak tam je docela jako už zase vzrostlý zapojený les, byť samozřejmě ty velké smrky usly. A ukazuje se, že to, že se tam tehdy nekácelo, tak tomu místu rozhodně prospělo. Dneska tam vzniká vlastně různověký les. V 12 letech
tam správa Národního parku má naučnou stezku, kde ukazuje právě to, jak se les dokáže obnovit sám. Takže... Když vylezu nad Plešné jezero nahoru, na hranici, kde se naopak proti kůrovci zasahovalo otrovou pilovou prostě na té náhorní planině, tak tam není ani strom, prostě široko daleko. Takže pro mě je to jednoznačný důkaz, že v Národním parku v těch konkrétních podmínkách ta bezzásahovost je rozumnější cesta. Nacházíme se v místě velmi cenné rašeliné podmáčené smrčiny, kde všude probíhá přirozená obnova. Vidíme, že nedošlo tady k žádné katastrofě. V podstatě pod rostou se skrývá přirozené zmlazení, které vyrůstá především na mrtvých kmenech. A ten les se tady postupně obnovuje. Právě díky blokádě, která probíhala na Plečím potoce, se podařilo tohle místo zachránit. Každý rok se značínou barvou, v loňském roce používali zelenou barvu. Tyhle stromy byly označeny jako kůrovce napalené a vidíte, že jsou doznačené modrou. To znamená, oni se ubránili loni tomu útoku kůrovce, kdyby probíhal zásah, byly by pokáceny, dneska jsou pořád zelené. Vědci nikdy neříkali, že se na Šubavě nemá kácet, ale problém je ten, že se kácí tam, kde se kácet nemá. A nekácí se tam, kde by se kácet mělo. Kácení na Ztraceném z hlediska šíření kůrovce nemělo valného významu, protože ta lokalita se nachází už dneska za tou gradační frontou. To znamená, že ten kůrovec už stejně je v těch lesích, které jsou blíž těm nižším nadmořským výškám. Ty lesy, které se nechají, tak skutečně jsou mnohem pestřejší a obývá je mnohem větší množství druhů, než ten uniformní jakoby les, který je zelený. To je výborná otázka. Tohle, co jste se zeptali, je nádherný příklad toho, jak se dezinterpretuje skutečnost, jak se vytvářejí emoce. Jestliže chcete vytvořit emoci proti vědci, tak řeknete, že chrání kůrovce, že se mu líbí uschlé stromy. Žádný člověk, natož vědec, by nemá zájem chránit kůrovce. Ale máme zájem chránit ty vzácné ekosystémy, ty poslední, jejich poslední zbytky, které tu zbyly. A tím pádem nemůžeme v těchto ekosystémech zasahovat proti kůrovci. Příroda si pomůže sama, autoregulační schopnost přírody, která je nesporně. To beru. Já. Když máš brambory, ne, tak taky jedna brambora se úplně rozloží a vyroste z ní spousta dalších a nikomu to nevadí, že? Či jedna brambora umřela, když je z nich 20. No, je to vypětí na obou stranách, prostě tečou tam nervy, takže když se proti tobě rozbíhají s motorovkou, tak třeba já nejsem taková povaha, nebo asi nemám ty zkušenosti, abych si řekla, jo, prostě dělá to jenom na oko, musím tady stát a vydržet, dokud prostě ke mně nepřiběhne a pak toho nechá, ale prostě já to třeba nevydržím a uteču, no. Tak. A tím asi, jak jsme běželi, tak se v nás ještě zvyšoval ten adrenalin a my jsme ještě víc jakoby vystresovaný a pak jsme si mysleli, že za náma pořád někdo běží a fakt jsme nechtěli, aby nás někdo chytil, tak jsme se schovali do křoví, do smrčku a tam jsme jak zajíčci čekali, až přestaneme jakýkoliv zvuky slyšet. A no, pak jsme se nějak odhodlali a vylezli jsme ven a oklikou jsme vyšli se z lesa na cestu. A kousek po cestě jsme potkali další lidi z naší skupinky a tady jsme si jich vyžijete, no to je skvělý, my jsou úplně brutální radost, že jsme se našli. Se to další, jako co nás tady obvinujou, že jako, my si to užíváme jako jaký adrenalinový sport, ale nevím, někdo z těch lidí, co jsem s nima tady byl, tak že by si to užívali. Jako to opravdu už potom, zvlášť už po prvním dnu, jako člověk se nechce vracet mezi ty pily, mezi naštvané dřevorubce, mezi policajty, kteří jsou více byli naštvaní. A prostě místo toho, že jsi na kole, tak jezdíš po laně, jako. To by teďko mohli přidat, řekl, že jedu na dovolenou. To by teďko mohli přidat do takových těch zážitků. No jasně, to je zážitkový prostě agentur, to, co by si prostě dát 10 dní na stromě. No ten jako princip bloudění se mi úplně nelíbil, ale ten les byl fajn, no. Akorát mě trošku uvěznil v tom těch jako malých rašelných jezívcích a v těch vývratech a dostat se z toho bylo trošku náročný. No. A ten občanku! Občanku jsem nechal doma. U
upravujeme. Takže vy se nebudete legitimovat. Snažím se to brát s nadhledem, ačkoliv tady trávím vlastně x týdnů jako pohromadě s podobnými lidmi a jako je to taky hodně úzký výsek, dejme tomu, společnosti a názorů, ale mám nějakou reflexi třeba od příbuzných, od přátel, jo, přes telefony nebo co jsme si psali, třeba komunikovali jsme přes e-mail, že ty to můžou vnímat úplně jinak než já, je to pro mě jako důležitá reflexe. No. Musíme pochopit, že v krajině České republiky jako celku potřebujeme někde dokonce i průmyslovou zónu, protože jako já i vy potřebujeme kameru nebo laptop, musíme je tady někdy vyrobit. Ale na druhé straně té diferenciace a celé té velmi dlouhé škály by neměla být jenom podoba nějakého hospodářského lesa, ale národní park, a v tom národním parku nejenom ty zóny přístupné, ale dokonce i něco, co je nedotčené absolutně a čemu říkáme divočina. Tady místní si aspoň mysleli, že představa národního parku znamená normálně zelený lesy, a ne, že to sežere kůrovec a budeme čekat 100 let na to, aby to bylo zase zelený, 400, nebo 200 let. 400. Tak, po to jde asi. Les se obnovuje nebývale rychlým tempem, i pro mě místy překvapivým. A tato nová divočina, a já bych se tomu nebál říkat nová divočina, na Šumavě vzniká spontánně a velmi dobře. My prostě potřebujeme nějakou jinakost, něco, co jsme my nevytvořili, jenom čistě proto, abychom se v tom mohli zhlížet jako v zrcadle, abychom se vůči tomu mohli vyhraňovat. Takové to vyhraňování, co je lidské, co je nelidské, je totiž základ lidské kultury. Ta kultura by sama o sobě nefungovala, kdyby neměla něco jiného, co právě kultura není. A to je ta příroda. Můžu analogicky... já nevím, nafotit Monu Lízu na digitální foťák a ta kopie bude věčná a neměnná, ale to přece není účelem ochrany kulturního bohatství. Že? Pan ministerský předseda Stoiber odjel do Národního parku a při veřejném shromáždění řekl lidem natur lasem. My nemáme v Německu přírodu neporušenou, naprosto přirozenou. To, co máme, je příroda manipulovaná. My chceme mít taky kus přírody, která bude nemanipulovaná člověkem. Ať si tady dělá příroda, co chce. Řekl to velice klidným hlasem, a lidi to pochopili. Kvůli blokádu se dá asi upozornit na to, že tady ta divočina může být, ale různý skupiny ji nechtějí. A možná lidi se jí bojí, nebo lidi neví, že může být divočina i u nás, a nejen někde v Kanadě. No, pro mě to je cenný tím, že všechno, co tam vzniká, vzniká samo od sebe. Z vlastní vůle nebo z vlastní potřeby. A všechno tam prostě funguje tak, jak má. My o tom možná ani nevíme, jak a proč. Já jsem vlastně dcera pana senátora Šepka. A můj táta byl jako vlastně, myslím, že od začátku byl proti blokádě. Mě to jako strašně rvalo prostě srdce a pak jsem se jako rozhodla, že se sem teda vypravím. A překvapilo mě teda, že když jsem požádala mýho tátu, jestli by mě sem nemohlo odvést, tak jakože na to přistoupila, že pro tátu to bylo asi těžký najednou jako otočit, najednou říct jako no, vy máte vlastně pravdu. A to si myslím, že je těžký jako pro každého člověka, který je tak pevně přesvědčený. A nejhezčí pro mě bylo, jako když potom vlastně ke konci sám jako táta řekl, no, tak to by vlastně bylo nejlepší, kdyby se ta jádrová oblast jako ponechala přírodě a ty okrajové pásy, kdyby byly jako zásahový. A to je přesně to, co vlastně se tady celou dobu jako říká. Málo na plat. Máme-li za něco stát a má-li ten náš národ za něco stát, pak je potřeba si aspoň někdy uvědomit, že peníze jsou až na druhém místě a že
Pokud máme něco předat dalším generacím v rámci celé Evropy, tak pak má smysl chránit nejen ty druhy, které považujeme za důležité, vzácné, umírající a podobně, ale že má smysl chránit i tu krajinu okolo nich a že národní parky jsou úplně stejné kulturní bohatství, jako jsou slavné chrámy, hrady, zámky, obrazy. Česká republika by mohla být vzorem v tomto směru pro celou Evropu. Právě proto, jakou má úžasnou pestrost krajiny. Ve srovnání s monotónními krajinami, já nevím, východu, nebo s celkem s krásnými, ale víceméně jednotvárnými krajinami vysokého severu a tak dále. Tahle ta země má ode všeho něco. Pokud tady máme tu vizi Tomáše Akvinského, Bůh jako velký umělec a příroda jako umělecké dílo, pak každou procházkou v přírodě, jako bychom se procházeli vnitřkem sochy, vnitřkem nějakého obrazu, a Tomášovými slovy řečeno, ta krása uměleckého díla mě otevírá oči pro krásu umělce. Řečeno s Vladimírem Holanem, dobré víno je samo v sobě, umění také a Šumava je také sama v sobě. Že čeká, až vy sami si k ní najdete ten vztah, tak pro mě ta Šumava, jako i pro literáta, už to, že je ženského rodu, jako jediné hory české, pro mě mají v sobě cosi ženského, takže jako mužský jsem k ním zahořel téměř, to berte opravdu v uvozovkách, takovou jakousi duchovně erotickou láskou. Vlastně už od začátku války tam postupně převládaly přírodní procesy, příroda se tam postupně ujímala své vlády nad krajinou a řekli jsme, tak to využijeme a uděláme národní park. Udělali jsme národní park, co možná veliký, protože jsme si představovali, že lidé tuhle tu snahu pochopí a budou ji podporovat. To se ovšem postupně ukázalo, že není úplně pravda. Nakonec mě vypadlo, že studoval přírodovědeckou fakultu. Policajt, eskortista. Říkal, že má pana Moldana moc rád. Tak to bylo takový hezký. Je tady z toho případu vidět, že se člověk nemůže spolehnout na to, že se o ty chráněné území někdo stará, protože ten někdo může být člověk prostě ovlivněný jinými zájmy než tou ochranou přírody. A je potřeba, aby prostě za tu ochranu přírody se postavili přímo jakoby ti občané, pro které by ta ochrana přírody v podstatě měla v naší republice být. Každý strom, který zachráním, tak má smysl, protože věřím tomu, že ten les to zvládne sám a chci, aby měl ten prostor. Když jsem sem přijel a mluvil jsem s těma dřevorubcema, tak už to nebylo tak jednoduché, protože to nebyli anonymní lidi. A viděl jsem, že oni potřebují třeba vydělávat peníze a tak, a už to nebylo tak jednoduché je blokovat. Ale stejně jsem došel k tomu, že je to správné. Nakonec udělal jsem to. Já jsem tady byla 2 týdny a vidím, jak lidi, kteří přijeli s nějakým názorem nebo s nějakým postojem, jak během několika dnů je ta skupina strhla a jak vlastně, zvlášť mladý, jak se z nich stal úplně někdo jiný, jako v dobrém slova smyslu. Si myslím, že je teď opravdu důležité být v tuhle chvíli na tomhle místě. Je to pro mě hodně důležité a vlastně ani moc se nemůžu pak soustředit na práci jinou, když jsem prostě doma, nemá jako pro mě význam být jinde než tady. No, je to, úplně mě to pohltilo, ta akce tady. Je naše hlavní hlídka Renata, že tam přišli odkorňovači na 4C, ale už jste to asi slyšeli. A že odkorňují a že pilu nepili, žádný nejsou vidět. A jsou děsně otrávení, protože leje, protože jsme tu my. Protože zase mají to nějak blbě odvětvené a nemají ty pily. Lidi v této republice jsou málo odhodlaní a málo stateční, že většinou jenom mluví anebo ospravedlňují, proč nemůžou to, co by chtěli. A on je jeden z těch, kteří konají a to si myslím, že takovýhle lidi jsou potřeba. Jestli někdo přijel kvůli exhibicionismu, tak potom zase rychle odjel, protože prostě pokud člověk nemá nějakou tu vůli tady vydržet, jakoby kvůli nějaké té vyšší myšlence, tak podle mě jako rychle odjel.
policie postupuje nepřiměřeně v rozporu s ustanovením policejního zákona a v některých případech dokonce ten jejich postup naplňuje znaky trestných činů. Především by se měla chránit příroda, zvlášť příroda nezasažená příliš lidským konáním, protože to je jedna z nejcennějších věcí, které tady máme. Já mám z toho komunismu intenzivně, jsem měl takový vždycky takový naprostý bezmoci, když jsem viděl, co ten komunistický režim dělá s přírodou, jak se tady kácí lesy, jak se tady zachází prostě s přírodou, jak se ovlivňují ty přírodní procesy. A já mám pocit, že se to od té doby moc nezměnilo. Tak jako se tady zajímáme třeba o amazonský pralesy a o kácení v nich, a připadá nám to dost šílený, když se mluví o těch tisících hektarech, které ročně padnou. A ono se to strašně snadno odsud kritizuje, protože to je daleko. Ale my tohle máme tady. Hamba policii má chránit zdraví a životy, jako na naopak. Především mají vůli nepodrobovat si přírodu absolutním způsobem. Mají vůli se tou přírodou žít v jakési harmonii a mají vůli nehrát si na pána tvorstva, ale vnímat vlastně celý ten svět jako místo, kam patříme, ale ten svět nám nepatří. My tady žijeme velmi přechodně a máme povinnost uchovávat ten svět i pro budoucí generace v co nejlepší kondici. Z toho duchovního úhlu pohledu nemůžu vykládat doma rodičům, jak je mám rád a přitom domlovat zařízení domácnosti, skříně a stoly, které rodiče s takovou láskou zakoupili, sestavili a podobně. Nemůžu likvidovat zařízení tady této planety a druhy, se kterými sdílíme tento prostor a čas, a přitom vykládat Pánu Bohu, jak jsem zbožný. My jsme svědky toho, že se tady ve velkém zastavuje orná půda, že se tady kácí opět na stoj a to holosečí v podstatě a to dříví se vyváží jako surovina. Že jsme tam, kde jsme byli, akorát je na to možná dneska víc peněz a ty různé lobistické prostě skupiny hájí jenom svoje vlastní zájmy. Takže Šumava zapadá do tohoto kontextu té intenzivní neúcty k přírodě. Považuji za neuvěřitelné, že ředitel Národního parku po měsíce vystupuje v médiích a veřejně říká, že může porušovat zákony, že je také porušuje. My se domníváme, že těžba, která probíhá v Národním parku na Šumavě, je nelegální, jelikož správa nedisponuje potřebnými povoleními. Veřejní činitelé mají podle ústavy, přísahají konec konců na zákon a na ústavu a mají se pohybovat na základě zákona a v jeho rámci. Tam neplatí, že co není zakázáno, je dovoleno. To je pro občany, ale nikoli pro veřejné činitele. Je to pro mě velká zkušenost a taky zkušenost s českým státem, asi docela smutná, protože vlastně už od dětství jsme tady vychováváni k tomu, aby jsme nějak ctili autority a český stát by mezi nimi měl mít takovou výsadní roli. Tak v tom případě se chce rozkrást Národní park a dělají se na schvál hloupý zásahy, aby to vypadalo jako, že to chrání, ale vlastně to ničí. No a výsledek je toho, když my s tím něco chceme dělat, tak výsledek toho, že vlastně blokujeme práci lesníkům, kterým kvůli tomu lezeme do výplaty a taky tady působíme na místní lidi jako chytráky od daleka, kterým chceme říkat, jak se má tady hospodařit. A někdy si nejsem jistý, jestli to je stejně správně, i když to je správně. Já jsem to měla asi jako na houpačce. Vždycky, když jsem byla u toho kácení hodně blízko, tak jsem z toho měla depresi a teď už prostě vím, že to mělo svůj efekt, ta blokáda, a to je důležitý.
to zajímavá epizoda. Pro spoustu lidí je to ještě opravdu jako i letní zážitek. Neschazuju to vůbec negativně, je to prostě silný zážitek. Ale přesto prostě musí to pak zreflektovat za měsíc a neudělat si obraz nepřítele, ale zároveň prostě nestratit kontury toho, proč tady byli. No, prostě nenechat se rozmělnit, nenechat se semlít tou mašinérií, která okolo nás jako běží. A taky člověk nesmí asi propadnout z pocitu, že nenávidí ty, kteří ten les ničí. Jakože je to prostě všechno špatný, smutný a nemělo by to být a tak dále, ale jako nastavit se tak, že už si nedokážu užívat radosti z lesa, to bylo asi blbý. Ta schopnost se vcítit, empatovat a prostě sebe reflektovat a reflektovat druhý v nějakém procesu, to je prostě základ pohybu. Nic jiného nemáme, sorry, prostě společnost nemá nic jiného. Pokud chce rozumně žít a nechce jít do konfliktu, než se reflektovat v nějaké fázi a prostě včas zastavit eskalaci nějakého konfliktu. Chceme, aby odsud odešli. Aby byla zelená, aby odešli. Aby odsud odešli. Chci mi představit, jaké to je, když by kolem mě usychal les, v kterém třeba od dětství vyrůstám. Musí to být opravdu hrozné a chápu, že k němu mají velký citový vztah. Jenomže je to národní park a ten nepatří jenom jim, je to bohatství vlastně celého našeho národa. Národní park se prostě nedělá pro místní. Národní park je opravdu národní park v tom smyslu, že to je chráněné území, které je jaksi celostátně významné. To znamená, nemyslím si, že by do toho místní mohli přímo mluvit. Zdá se zvenku, že všichni místní obyvatelé jsou naprosto na straně vedení parku a na straně vedení krajů. Tak tomu není. Já sám jsem dostal řadu dopisů od místních občanů, kteří říkají, my jsme manipulováni paní starostkou, panem starostou a my to vidíme jinak. To znamená, ta koncepce národních parků vlastně vždycky trošičku naráží a naráží tím víc. Čím víc ty národní parky jsou součástí kulturní krajiny. No a právě u té Šumavy je to vlastně vyhrocené v tom smyslu, že ta Šumava vždycky byla nějakou součástí kulturní krajiny, byť právě tou divokou. Bohužel to pojetí, kam mízí celé dnešní vedení, kam mízí dnešní starostové, kteří tady vládnou, tak je spíš pojetí národního parku jako Disneylandu. To znamená, je to jakoby značka, turisti si jezdí ve stejný míze, ale vůbec už jim nejde tady o přírodu, nejde jim tady o rašelniště mokřady, o smrkové lesy. Nemá smysl hrát habaďu na obě strany, protože máme přírodu a zároveň tu máme akvapark, to se prostě neslučuje. Do věci vstoupil ekonomismus a to stejně surovým způsobem jako ten totalitarismus před 50 lety. Není to rozhodně jenom o kůrovci, není to rozhodně ani jenom o tom dřevu. Jsou tu ještě jistě dalekosáhlejší záměry, jak využít národní park k nějakým developerským projektům, k výstavbě lanovky a následně sjezdovek na Smrčině nad Lipnem. Tohle to všechno kontroluje v podstatě parta nějakých lidí, kteří jakoby mají výhledově si na tom jako namastit kapsu, si myslím, že je celkem jako evidentní. Nitky toho tlaku politického, které vede ke kácení, tak vedou velice daleko. Sami možná netušíme, až jak daleko. Každopádně jsou za nimi kmotři jihočeské ODS, místostarosta Hluboké, pan Dlouhý. Se zeptali Klause a Zemana, já nevím, všech těch hlavům, co s tou Šumavou, tak oni řekli, jo, tam kácet, jedině kácet prostě. Takový podezřelý, jako že to, že politici v tom mají jasno. Pan Zeman, který je velký odborník na národní parky a na kůrovce a smrkové hospodaření, přírodní procesy, si najme helikoptéru. Prohlédne se ve výšce 1 kilometr nad Šumavou a prohlásí, že žádné přirozené zmlazení tam neviděl. K čemu si platíme Jihočeskou univerzitu, Masarykovu univerzitu, když všechny tyhle instituce, prakticky všechny instituce, které se na vědecké bázi starají o přírodovědu, mají stejný názor jako ti blokádníci. A přesto ředitel tento názor naprosto ignoruje. Správa Národního parku porušila v jiných případech zákon. To je prostě největší hřích veřejného činitele.
po mém soudu je to tak velký hřích, že by měl velmi uvažovat o tom, jestli tam má se trvat. Vypadá to tak, jako kdyby si Jan Stráský a vedení parku vlastně přálo, aby se ta kůrovcová kalamita naopak rozšířila co nejvíc a aby vlastně bylo zamezeno tomu plánu na rozšíření prvních zón, jejich scelení a vytvoření toho divokého srdce Evropy. Z pohledu těch hor, z pohledu těch kopců se ministři a ředitelé a jejich různá protichůdná rozhodnutí mění jak nějaké zrychlené postavičky na staroměstském orloji. A pokud ta koncepce bude taková, jaká je v současnosti, to znamená různí ministři a různé lobbystické skupiny a různí ředitelé tam budou přinášet různé koncepce, pak je téměř jisté, že to jejich rozhodnutí bude ve finále špatné. No. Jestliže správu Národního parku vede člověk, jehož motem je, že člověk vždycky s přírodou bojoval, nemůže to nikdy být dobře. Tahle spupnost, to neporozumění tomu, že antagonistický vztah bojovníka proti přírodě vedl právě tam, kde jsme dnes, totiž na pokraji katastrofy, kdy nikoli my přírodu, ale příroda nás jako lidi a lidstvo může vyhladit. Takový vztah nikdy nemůže zakládat dobré spravování Národního parku a takový ředitel do čela správy s tímto názorem, který mu neberu, nechce ho ponechá, ale do čela této správy prostě nepatří. Ta občanská neposlušnost v tomto případě sehrála velmi pozitivní roli. I třeba jenom kvůli tomu, že na ten problém prostě mediálně upozornila. To, co šlo předtím jenom vidět a někdo se o tom šuškal, tak teďka konečně se o tom prostě začínají bavit všichni a je nějaká možnost, nebo vypadá to, rýsuje se a já tomu věřím, že ti, co jsou za to zodpovědní, tak budou potrestaní. Já myslím, že pokud si všichni řeknou, že je ten stát prohnilý, tak pak prostě prohnilý bude a že vždycky má cenu snažit se, aby byl lepší. Už toho máme dost. Vysocí státní úředníci, kteří vědomě a opakovaně porušují zákony, musí být okamžitě odvoláni. Principem zonace nesmí být současný stav, ale stav cílový. A proto vědecká sekce doporučuje, aby v prvních zónách bylo 25 nebo ještě lépe 33% území Národního parku, včetně těch území, která dnes jsou evidentně, viditelně dotčená lidskou činností, Čau. Ale která potřebujeme proto, abychom si mohli dovolit na těch územích nezasahovat nebo zasahovat jen velmi citlivě, ale aby tvořila kompaktní celky. A abychom mohli opravdu aktivně zasahovat ve druhých zónách, kde bych dokonce klidně použil i tu lesnickou formulku boj s kůrovcem. Jsme možná udělali chybu. Tam jste se mnou natáčeli rozhovor, kde jsem vyjádřil určitý názory, který teď už zcela nezdílí. Mělo jít obráceně na pruci takhle. Diskuze, kde se vyměňují argumenty, je určená k tomu, aby ovlivnila názor. My jsme neměli pocit, že se máme zvát ty, kteří se jinde spíše přivazují ke stromům nebo k něčemu jinému. A proto jsme řekli, že ty ať si dělají semináře tohoto typu někde jinde a bez nás a bez naší přítomnosti.
Myslím, že právě to nadšení a idealismus ty lidi spojoval. Já čekám, že si dáme tu pusu. Se nedočká. Až přijde příležitosti. To by byl happy end, že? Nakonec filmu, ale to zase... Ne, příště.